Vítám vás u nového videa na kanále Urgus Pán a co takhle si zpříjemnit léto. Tímhle videem vyhlašuju soutěž o tato herní sluchátka HyperX Cloud Stinger Core. Sluchátka jsou herní a když se podíváme na obal, tak zjistíme, že sluchátka jsou nejenom herní, ale dají se připojit k počítači, k PlayStationu, Xbox One, Nintendo Switch, Mobile 2, je to tady takhle rozepsaný, čili k mikrovlnce vám nepůjdou, ale soutěž potrvá celé léto. Vyhlášení výherce bude v polovině nebo ve druhé polovině srpna. Sledujte Instagram /urguspan, tam se dozvíte nejaktuálnější informace o soutěži. Zároveň v průběhu srpna tam hodím nějaký konkrétní datum. Abyste se mohli zařadit do téhle soutěže o tato sluchátka, je potřeba splnit pouze 4 věci. Dát odběr na kanále Urguspan, sledovat Urguspana na Instagramu, sdílet tohle video, aby mělo co největší dosah, a až tohle všechno budete mít, tak dolů do komentářů pod toto video napište hotovo, soutěžím. Je důležitý, abyste mě označovali, až budete tohle video sdílet, ať vás vidím. A pokud bych vám náhodou nešel označit, stačí mi poslat třeba jenom screenshot, kde sdílíte tohle video, já si vás poznamenám. Vy, co budete tohle video sdílet, tak mám v plánu vás repostovat k sobě na Instagram, kde to nebudu dělat úplně asi každý den, možná obden, nějak třeba pravidelně. Pokud by se náhodou stalo, že by někdo nechtěl být označen u mě na Instagramu ve story, tak mi může napsat soukromou zprávu a já ho označovat nebudu. Přece jenom nechat se označit není podmínka, ale musíte tohle video sdílet. A samozřejmě napsat komentář. V momentě, kdy váš komentář osrdíčkuju, tak už vás mám poznamenaný. Zároveň budu ověřovat, budu kontrolovat. Je opravdu důležitý splnit všechny ty podmínky, co máte, protože pokud dáte odběr na kanále Urguspán, budete sledovat Urguspána na Instagramu, budete sdílet tohle video, ale nenapíšete komentář, tak já vás bohužel nebudu moc zařadit do soutěže, protože by to nebylo transparentní. Tu soutěž nemůže vyhrát ten, kdo nenapíše tady pod to video komentář, hotovo, soutěžím. Rozhodně nemám zájmu nikoho z vás podělat. Proč bych to dělal, že jo? Jako, co bych z toho měl? Je to druhá soutěž na mém kanále. Já bych to chtěl udělat velice podobně, jako byla ta v únoru, kde jste mohli hrát o myš a klávesnici. Tam losování výherců probíhalo transparentně na Instagramu. Tentokrát bych z toho možná mohl udělat i nějaký samostatný Instagram video, kde by to bylo ještě transparentnější to losování. Sluchátka jsou samozřejmě originál zabalený, nevím, jestli to uvidíte, ale tady je ještě originální přelepka, takže jsou originál zabalený, nepoužitý, jsou drátový, ale byly na ně dobrý recenze, mají asi 4,5 hvězdičky z 5, psali tam lidi klady, jakože mají kvalitní zvuk, psali tam, že je používají i třeba na Discordu. Jediný mínus, který tam byl víckrát uveden, že ty sluchátka působí trošku křehce, takže s nima nemlaďte úplně o stůl, nebo mlaďte, jako pro vás jsou zdarma, je to váš problém. Dělejte si s nima, co chcete, doufám, že někomu z vás udělají radost. Tahle soutěž samozřejmě platí pro všechny, jak pro ty, co už mě sledujou, tak pro ty, co mě sledovat teprve budou. Jen je prostě důležitý splnit všechny podmínky. Pokud už u mě máte odběr a sledujete mě, tak pouze sdílejte video, napište komentář. V únoru bylo 30 soutěžících, já jsem velmi zvědavý, kolik jich bude teď. U mě na Instagramu se v průběhu srpna objeví konkrétní datum losování výherce, takže rozhodně buďte aktivní na Instagramu, sledujte, kontrolujte, já tam jsem taky hodně aktivní poslední dobou. Takže to by bylo asi všechno tady z toho videa, já doufám, že jsem řekl všechno, co jsem potřeboval. Myslím, že jo, když tak vám sem ještě hodím nějaký poznámky. To by bylo všechno z tohohle videa, všem soutěžícím přeju hodně štěstí, užijte si léto, krásné prázdniny, kdo máte. A to by bylo všechno, mějte se krásně. Sledujte mě na Instagramu. Čau.